Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Dnes to bude takové netradiční video, na které nejste na mém kanále úplně zvyklí. Možná jste očekávali, že natočím další top 5, díl bizarních rekordů, o Star Wars či Legu. Ne. Dnes si totiž zahrajeme první let's play od doby, kdy jsem jako Quiris Bolek točil hry. A z nadpisu videa možná víte, že to bude hra jménem Dobyvatel. No a vy, co tu hru a pravidla neznáte, vše vysvětlím. Pokud to však všechno víte, přeskočte na čas, který je napsaný ve videu, abyste viděli už jen samotný gameplay. No a teď k vysvětlení hry. Jedná se o vědomostní hru se všeobecnými znalostmi, takže jsou tam otázky z historie, zeměpisů, vědy a tak dále, ve které hrají tři hráči, ať už náhodně vybraní nebo pozvaní. Cíl je získat co největší počet bodů než ostatní hráči pomocí obsazování či bránění území. Odpovídáte dvěma způsoby, vybrat správnou možnost nebo napsat co nejbližší číselný odhad. Můžete k tomu využívat nápovědy, které ale ještě dneska nebudeme mít k dispozici. Druhému hráči můžete zbořit hrad a tím pádem získat jeho dobyté území. Navíc jste panovník svého města, které s každým dalším vítězstvím se rozrůstá. Hra vznikla v Maďarsku a TV Nova je v Česku provoze už od roku 2010, což znamená, že tady dlouhých 10 let, což je hezké kulaté výročí. Ale teď k samotnému gameplayi. Takže jak vidíte, jsem přímo už ve svém vlastním městě, mám 0 bodů a můžeme se pustit do naší první hry. Dámy a pánové, usaďte se, první dobyvatel s Quidolandem právě začíná. Jdeme na to. No, takže už se nám to sype, už to jede z kopce. Snělka, kterou znáte z Dobyvatele, jestli jste nehráli Dobyvatele, tak to hrát snad nebudete. A prvními jsou Paparak a Michaela. Míša a Paparak. Dobře, tak jdeme na to. Kolikrát skončila skutečná bilance státního rozpočtu? Já nevím, dám 6krát. Šestka je totiž moje šťastné číslo. Jo, byl jsem blízko. Byl jsem skoro blízko, ale byl jsem nejblíž. Tak jo, jdeme na to. Takže, obsadím si, tady si obsadím Pardubice. Tak, ještě Vysočinu. O, mohl jsem to dát do toho středočeského, ale co, nevadí. Jo, středočeský si dáš, ten, který jsem chtěl původně obsadit, ale konec jsem neobsadil. Kolik terčů najednou se v závodě otevře před střelcem z rychlopálné pistole? 6krát. Dám zase 6. Moje šťastné číslo. Ale dneska mi dopřává docela. Tak, takže mám zase na výběr 2 území a jdeme na to. Takže Budějovice, Českobudějovický kraj, pokud to chcete detailněji. A tedy ještě kousek Prahy. A vlastně cílem téhle hry je dobít vlastně co největší území, což jste asi tak nějak pochopili, ale tohle ještě zahřívačka. Nesmí, aby byl nazván arktickým. Nevím, 69. Dám třeba 10, jo? Tentokrát jsem byl vedle. Ale to nevadí, dámy a pánové, protože pokračujeme stále dál. No, takže ty si obsadíš Ústecký kraj, Michaelo. Co si ještě obsadíš? Vyber si. Máš ze dvou možností. A? Dobře. A co si vybereš, zelenáči? Jo, takhle ještě budeš se mnou sousedit, abys měl na tom nějaký zisk. No, strunný nástroj, mandolína. Myslím si, že tu otázku jsem už měl v Dobyvateli. A myslím si, no, dám zase 19. století. A je to 17. Ale byl jsem nejblíž. Ostatní si mysleli. To se mi taky hodněkrát stalo, jakože myslel jsem, že mám hádat rok a ve skutečnosti jsem měl třeba hádat století a zase naopak. Takže takhle. No, takže. Teď to máme hezky obsazené. První místo. A Paparak už je zatím nejníže. Dobře. Tak. Tak co, Michalko? Míšo, který z těchto nápojů nepatří mezi energy drinky? No přeci, kola. Kolu, pijeme kolu,
Není to náhoda, že u jednoho stolu. Oh yeah. Takže teďka tady se Míša a Paparak rozjíždějí. Nic se nestalo, ale teď jdu já. Takže já jdu obsadit tady toho zelenáče, aby mi tady nepřekážel. Pod jakým názvem je známá svítivá dioda? LED. LED dioda. Yes. Jo. Yes. Ještě to je tak nějak dobrý. Co Paparaku, co Paparaku? Zase si na Míšu dovoluješ, co je to QR kód? Dvourozměrný čárový kód, no, takhle to má být správně. Dobrý, chtěl jsem tomu dát like, ale už jsem to nestihl. No, takže pokračujeme. A tak třeba si dáme. Třeba si to tady dáme. Tohle. Tak, jak se nazývá písmo, které psali lidé v Mezopotámii? No, klínové. Jasný, to je dobrý. Po kolik letech sčítání v pravidelně? Po pěti dám. Po pěti, mohl jsem dát šest, ale tentokrát dám pětku. Jako když dostanete pětku ve škole. A, no, ale byl jsem blíž. Jsem se tady trošku napil. A, Míša útočí. Ale na mě přímo. O kom pojednává americký TV seriál Perníkový táta? Tyjo. Ten seriál jsem nikdy neviděl. O panu Perníkovi a jeho trampotách. O drogovém dílerovi. O drogovém dílerovi Perníkový táta. To mě podržte. Tak, zautočíme ti je pěkně na hrad, kterého hmyzu se přezdívalo americký borouk. Mandalince bramborové. Jojo, škodič století, alespoň dle komunistů. To je on, americký brouk. Nejnovější zločinný prostředek amerického barbarství. Co chtějí američtí imperialisté? Chtějí, aby nejnebezpečnější škůdce brambor zničil naše vyspělé bramborářství? Vypořádali jsme se s Horákovou, Peclem a společníky. Vypořádáme se i s Mandelinkou Bramborovou, americkým broukem. Který lezec jako první na světě překonal v roce 2017? No, já dám český jméno. Jo, jsou to sice. Je tam ještě Ondra Beneš, ale dal jsem Adama. Jak zní české přísloví, kdo chce hledat způsoby, kdo nechce, hledá důvody. Jasný. Jo. A máš pohradu, Míšo. Jo. Takže, Paparak už. Paparak jde na to, Paparak jde na to. Do které řeky ústí Opava? Já nevím. Do Odry dám. Yes! Já to mám správně. Oh yeah. Tak. A dáme to přímo na hrad. Kde je pohřben český král císař Karel IV? No, v katedrále svatého Víta. V Karlštejně ne. On dal Karlštejn. Čím starší pocestné pátká bytost hejkal? No, já bych řekl, že strašlivým voláním, proto se jmenuje Hejkal. Yes! Odkud pravděpodobně pochází kakao? No, z Jižní Ameriky. Yes! No, takže. Celá Česká republika je dobyta. První zápas v dobyvateli s Kvidolandem je dobojován. Dobře, takže dáme si
Ještě jednu hru. Kolik nám ještě zbývá času? Ještě jednu hru stihneme a vypadá to, že potom končíme s touhle hrou. Takže poslední hra, třeba se dočkáte vlastně někdy příště, zítra, pozítří, kdo ví, nebo třeba za 10 let. No, takže pokud se vám tahle série bude líbit s dobyvatelem, rád to budu natáčet dál a vy se třeba i něco dozvíte, pokud vás to bude bavit. Dobře, kolik okresů má Pardubický kraj? Dám 6. Moje šťastné číslo. 4. Yes. Byl jsem nejblíž. Takže 6 je moje šťastné číslo. Takže tady se obsadíme Brno. A co ty? Ty si vybereš západ nebo východ středočeského? Jo, západ si vybereš, jo? Dobře. Jaký je rozdíl mezi světovým rekordem mužů, žen ve skoku vysokém? Abych řekl tak 20. 36! Ale zase jsem byl nejblíž. Jo. Jsem. Huhu. No. Takže, jeho český kraj? Dobře. David IIXCM, já ty římský číslice hodněkrát nemůžu přečíst, hlavně když jsou dlouhé. Ve kterém roce byl vynalezen stroj na výrobu expressa? 1960. Dám. 1901? Ty jo, už tak brzo. Ale dal jsem dobře. Ten úplně nejbližší tip. Tak. A ve kterém století se narodil Handel? Já si myslím, že 17. z 16 něco. Jo, dal jsem to. Zase dali rok. To se stává prostě. Když nesčtete pořádně zadání, tak se to prostě jednoduše stane. Tyjo. Kdo vytvořil hradbu? Tyjo. Tak pojď. Ale zajímá mě, jak to, že vždycky každý den je tolik dostupných hráčů na dobyvateli. To za to hrajou roboti, nebo to je v něčem jiném. Tak obsadíme si nejprve tohle. Jaký náboj mají neutrony? No, žádný nemají, jelikož jsou neutrální. Dobře. Z kolika fakult se skládá technická já dám 6. 6 fakult. Ale bylo jsem blíž. A je dal dvojčičku a získám 1000. Takže. Jak se jmenuje držitelka světového rekordu v běhu na 800 metrů žen? Když mi někdo dá otázku ze sportu, tak jsem v prčicích, jelikož nic nevím. Jarmila Kratochvílová. Neznám tohle jméno, omlouvám se fanouškům sportu, neukamenujte mě, když tak prosím. Je to rebel! Kdo je autorem pomníku svatého Václava na koni? Myslbek, to vím aspoň. Yes! No, ze sportu sice toho moc nevím, ale jako historie, to je můj silnější obor prostě. Tak, jdeme na to. Kde byl upálen Jan Hus? No, v Kostnici. Jestli dá v Praze, tak já nevím. No, dal si v Praze. Všichni si myslí, že Jan Hus uhořel v Praze, pane bože. Vy nedáváte při hodinách dějepisů pozor. Ve kterém okrese se nachází zřícení náhradu Kozí Hrádek? No, já si myslím, že v Táboru?
Jo? Ve kterém roce byla odsouzena k trestu Milada Horáková, to vím přesně, 1950, to tam klidně napíšu, on tam napíše rok 1850, ty jsi tam napsal rok 1996, tak to už komunisté dávno nebyli u moci. No a já si jdu dobít tvůj hrad s dovolením. Tak jo. Ve kterém městě bylo v roce 27 založeno první oddělení plastická rekonstrukční chirurgie? Já si myslím, že v Londýně. V Praze? Tyjo. Zase jsme Češi v něčem dobří. Zase mám nějaký rekord. Při výrobě kterého produktu se získává sladový květ? Slad. Myslím si, že piva. On dal síra. No nic, já jsem vyhrál první místo hezký, opět po druhé. No a... Jo, už tady máme Rudolíce Stýlmachra, kováře. Tak jo, ten mi pomůže. Tak díky tomuhle kladivu vlastně budeme mít možnosti 50 na 50. Tady nás čeká potom nová mise. No, každopádně, dámy a pánové, takže byl jsem rád, že jste sledovali tohle video z dobyvatele. Pokud se vám video líbilo, asi víte, co máte dát. No a kdyby se vám tahle série líbila, můžete to napsat do komentářů, nebo hlasujte v anketě nahoře. A zatím se mějte. Ahoj!